Už to říkám asi po třetí, ale tentokrát je to tu. Tentokrát jdeme dohrát Penumbru Black Plague. Jednou a provždy. Musíme, protože k této hře se už opravdu nechci nikdy vracet. Bylo to nechutný, bylo to strašný, bylo to příšerný. Takže já jsem se trošku díval jenom tak, v čem je ten princip tady toho. Ten princip je takový, že člověk nesmí jít dál, ale musí tady řešit ty hádanky. Tohle to by mělo být time switch, který nám umožní dělat tohle. Mně se líbí, jak je tam ten zvuk z amníži. Vole. Tak, teďko. Teďko nevím přesně. Jo, my jsme zachránili toho vězně tím, že on tady teďko neprojde. Ano, jeden celek. Chápu, že to je podstata úplně všeho tady. Tak, my bychom měli k tomu přistupovat ne jako člověk, který ho zajímá jenom vlastní cíl, ale my bychom k tomu měli přistupovat jako nějaké bratrstvo lidí, který, ne lidí, krátka tvorů a duší a všeho, který táhnou za jeden pro vás. Takže pokud tady někdo je a je tam někdo, s kým já jsem spojen, tak já bych měl udělat všechno pro to, abych mu pomohl. Já jenom nevím, jestli ta pomoc je v tom, že ho tam nechám, nebo v tom, že ho pustím ven. Jistá smrt. No to možná nebude úplně špatný. Potrák. Jasně, budeme se zabít, to je trošku špatný. Minimálně bych to počítal mezi nějaký činnosti, které dokážou trošku zkazit den. Furt je sakra tohle. Ale pokud to chápu správně, tak a tentokrát tak daleko jsem se nedíval, takže toto je opravdu můj odhad. Já můžu buď zabít jeho v těch plamenech a jít dál, nebo ho můžu zachránit a spáchat sebevraždu. A já, pokud to chápu správně, tak správný je spáchat sebevraždu. Stejně tohle není reálný, takže pochybuju, že Filipovo fyzické tělo bude nějak narušený, takže jdeme se zabít. Měl jsem pravdu. Vole? Mně připadá, že nějaký progres tady určitě je. A mě to připomíná ten Talos Principle, tady ta hra. Bo tady ty... To je moje tělo. Obětoval jsem se, aby ten druhý mohl žít, přesně tak. Dobrý, takže jsem nějaký vědomí, který mění těla. Fajn. To znamená, že... Já vlastně nevím, co to znamená. Mně přijde, že... Po mně chce, abych tady... Použil nějaký svý pokročilý myšlení, nějaký vyšší, ani nevím čeho, existence. Ale bitky, fajn, tak jo. Ulevilo se mi, člověče. V takové bytosti, jakou jsi ty, by sebestřednost přivodila katastrofu. Prokázal si, že nemyslíš jen sám na sebe, a z toho důvodu ti vyjevím totéž, co se ode mne doslechl Hala.
na tomto místě tím již miliony let, to ještě lidstvo nechodilo po dvou nohách. Eony plynuly. Kolem mne se začalo vzmáhat lidské pokolení a dávalo mi různá jména. Demon, duch, Durnga. Většinu času jsme žili harmonicky. Já, nečinně spočívající v těch, které nyní nazýváte nakaženými, a lidstvo, které těžilo z mé moudrosti a ochrany. Ale lidstvo se změnilo a mně nezbylo než utéct. Lidstvo mělo tolik sil, tolik otázek, avšak nedostatek rozumu k jejich zodpovědi. Tak lidské pokolení roste a snaží se vytvořit celé komunitu. Leč z nějakého důvodu se stává stále nebezpečnější a rozzuřenější. Svůj vztek si nemá na čem vybít, snad jen na tomto světě a na sobě samé. A poté objevilo mě. Bylo to lidstvo, kdo stvořil toto místo. Aby mě polapilo a utěšilo. Násilím vtrhlo na místo mého odpočinku. S odhodláním mě zničit. A mě, jelikož nemám jak se bránit, nezbylo než zautok. Nejsem barbar, nejsem agresor. Tím jste vy. Ale ty, člověče, ty jsi jiný. To jsi prokázal a já tě teď žádám o milosrdenství. Nedopust, aby mě tvé pokolení zahynulo. Ti to mě jste našli díky Imu. A ty jsi mě našel díky ní. Přijdou i další. Dáš jim o mě vědět? Nebo zničíš všechny zmínky o tomto místě, aby mě už lidstvo nikdy nenalezlo? Udělal bys to pro mě. No. Počkej, Filipe, co děláš? Filipe, co děláš, sakra? Ne, Filipe, Filipe, my nechceme. My nechceme ten vir zničit. Ať už udělal cokoliv, tak je inteligentní. Já nevím, jak se můžu rozhodnout vůbec. Teď musím uvažovat. Tohle je takový strašně složitý. To ano, ono se říká, že nejhorší zvíře, největší predátor je člověk. Ten vir rozhodně je inteligentní, možná víc než běžný člověk, to asi určitě ano. Ten vir, pokud mluví pravdu, mně připadá, že mluví pravdu, tak to my jsme ti narušitelé. Jo, ne, je to hrozně těžký, protože člověk, když objeví něco takového, tak se to samozřejmě pokusí zničit. Pokud je tady nějaký místo na planetě, abychom tady žili v harmonii, tak já nevidím v tom problém. Samozřejmě, že pokud zničíme všechny zmínky, tak zničíme i všechny možnosti, jak někdy přijít na to, jak ten vir zahubit. Já bych i tak tomu viru dal šanci. Šanci žít. Ale no tak, Filipe, tady už nic jiného není. Buď na něco přijdem, nebo odsud vypadnem. Já vím, že není kam, když... Tady už je jenom černá díra.
Dobře. Já už vím, co to znamená. Já ničím ty věci teďko. Já ničím ty věci. Všechny. Všechno, co najdu, tak můžu zničit. To bude nejspíš ta pointa toho všeho. Židli ne. Židli nejde zničit. Či počítač taky ne. Já nevím. Opět tady hledám. Ani nevím pořádně. To přesně hledám. A opět vypadám jak úplný idiot, že to nevidím, i když to tady nejspíš někde je, přímo přede mnou, před mýma očima. Baterka je tady skoro úplně k hovnu, protože svítí jenom trošku. Ale. Dobrý. A už tady zbývá jenom ten počítač, ne. Tady už jednou bylo. To už tady jednou bylo, Filipe, ty to víš. A ty víš, jak to dopadne, když to takhle uděláš. Filipe, to už tady jednou bylo, ono se to bude opakovat celý, když to takhle uděláš. Nikomu o tom prostě neříkej. A všechno to hoď do ohně. Nepiš to nikam, nedávej to nikam do banky a žádnému svýmu synovi o tom neříkej. Nebo se to bude celý opakovat. A to, že ty jsi to přežil, neznamená, že to přežije někdo další. Proč to tam píšeš? Dobrá, tak to byla Penumbra Black Plague. Byla to úžasná hra, úžasný survival horror, který jsem si neskutečně užil. Ten příběh vypadal zpočátku trošku tak nějak jako ladně, ale bylo to moc pěkně napsaný. Ten konec mě hodně překvapilo, to jsem absolutně nečekal. Že ten nepřítel bude nakonec takovej, že to není černobílý, že tam není jedna strana je dobrá, druhá je zlá. Nevím teda, o čem je ten, o čem je další Penumbra.
Ona je tam totiž Requiem, což je spíš ten puzzle, to je jenom hádanky a tak. Něco jako tam byly ty kamery, jak jsme tam probíhali mezi těma kamerama. Tak to je Requiem. A to je finální, oficiální Penumbra. Jo. To jsem nečekal, že tady bude. Jo, jedna poznámka nám unikla. Pěratelský předměty, ty mi byly úplně fuk. Já vím, že tam nějaký byly, který jsem ani nepozbíral, takže dobrý, 6 hodin. Ono se to natáhne, když člověk umírá a tak, no. Bych řekl, že laudy se nepočítají, nebo teda čas strávený v těch dobách mimo, který by se nepočítá. No, Requiem je ta finální oficiální Penumbra, pak je nekrolog, to už je vytvořený komunitou. Pak je Twilight of the Attic a pak je ještě má přijít jedna. Je ono jich celkem 6. 3 jsou ofiko a 3 jsou udělaný komunitou. Takže určitě bude zajímavý se na ně taky podívat, akorát nevím, jestli i ten Requiem. No, určitě díky a zase příště.